Lidičky, prosím, prosím, zdarma robuxy, dejte mi prosím nějaký robuxy, já jsem tady prostě na ulici, máma mě vyhodila, nemám kde bydlet, jsem tady v tom bezdějáckým, jenom jsem si tady udělal vlastnoruční čepici, prostě a jednoduše bych potřeboval, co to je? Nazdar džunglí, co ty tady děláš džunglí? Nazdar Josefí. Ty hrozně smrdíš, pachneš, co to je, ty čím ses tam nevonil, proč tak divně vypadáš? Josefí, tomu nebudeš věřit, ale mě máma vyhodila z domu. Cože, tebe máma vyhodila z domu? Tak co budeš dělat teďka? No já jsem teďka na ulici, bydlím tady prostě na ulici v popelnici. No to nemyslíš vážně, no tak džunglí, co kdybych tě vzala? Jo, to je super nápad. A počkej, kam bys mě vzala? No já tě klidně ubytuju, rodiče zase nejsou doma a tak si žiju, vidíš, jakou mám káru. Ježiš, ty jsi tak strašně hodná, tak počkej, já si jdu jenom pro věci a hnedka dojdu. Dobře, džungli, já chci, abych pro tebe džunglsku neudělám, miláčku jeden. Ježišmarja, tak teďka se mi to docela hodí a možná bych to zase mohl dát s Josefí dohromady, když to takhle, když teďka jsem takhle na mizině, OK, jdu si pro věci a tyjo, tak tohle vypadá dost dobře. Džunglsku, popo, jedu ti, pro tebe udělám všechno. Tyjo, no tak tohle začíná být parádička, takže už mi ani zase tak máma nechybí, jako, sice už nebydlím u mámy, ale budu se mít dobře tady s Josefínkou, budu muset teda přetrpět její někdy keci, kde to mám ty věci, jo, tady, dobrý, mám to. Josefí, mám to tady u sebe. No džunglsku, jedeme teda ke mně domů, jo? Ty hrozně páchneš, budeš se muset hnedka osprchovat. Ježíš Josefí, ty seš tak strašně hodná. Počkat, proč je zamčeno? No džunglsku, ty jsi přece nemyslel, že tak smrdu, dej mi sedneš do auta. Půjdeš hezky pěšky. Cože? No jistě. Aha, tak počkej, Josefí, tak já si tam dám aspoň věci, ne? Tak ahoj, jedu. Počkej, Josefí, tak aspoň ty věci, ne? Však to nebudu tahat. OK, tak to nám to teda hezky začíná, dobře no, OK. Já už nemůžu prostě, to je tak dlouhá cesta, ta Josefínka teda. Ach jo, kdyby mi nenabídla prostě, že u ní můžu bydlet, tak bych byl teda dost naštvaný, že se mnou takhle normálně vymáchla celou zem. Ale jo, tamhle už bydlí, dobrý. Hodím to na ramínko a zkusím trošku hodit speed mod. No nic jo, tak doufám, že to bude v pohodě. Já vlastně minule jsem tam měl nějaký pokojíček, už jsem tady vlastně bydlel, takže jako doma prostě jungle si, jako doma, no nic. No džunglsku, tak. Josefí, můžu se na něco zeptat? No džunglsku, co bys chtěl? No já tamhle vidím billboard a tam není džunglsová máma je top. No já jsem ho přetřela, jak ty od té doby, co tě vyhodila z domu. No teda, ty jsi nejhodnější. No nic, tak já si tady jdu asi zabydlet. No hlavně si pojď sprchovat, ty smrduťáku. No teda to jsem ještě necítila, teda, jako už jsem cítila hodně mývalu, ale ty teda smrdíš, to je něco. Jak nemítej mýval? No, asi tak to bude. Tak já si tady někde teda hodím zase k sobě věci a... no nic, sprška volá. To je paráda, to máma mi vůbec nechybí, konečně se můžu vyčilovat ve vaně, my to máme jenom sprchu doma a já se tady můžu konečně čilovat. Džunglí, jak budeš umytý, tak jdeme uklízet. Počkat, Josefí, to snad nemyslíš vážně. Josefí, to nemyslíš vážně. No džunglisku, co jsi smyslel, tady se bude, já tě budu hezky sekírovat, já tady totiž mám celý dům pro sebe, takže jsem potřebovala něco jako sluhu. Jo, tak takhle to je. No to snad ne, no nic, převlíknu se. Prosím vás, teď se nekoukejte, jo? Prosím, nekoukejte se, teďka džungles bude nahej, jo? Tak je, prosím, strpení. OK, Superman Jungles je opět zpět. Junglesy? Co? Junglesy, pojď si uklízet a nedělej voloviny. Ach jo, no tak to je teda něco. Jestli teďka tady dělám prostě super hrdinské zákroky a ona už hnedka mě tady volá. No tak co chceš, Josefí? Junglesy, pojď si za mnou do důle, máš tady... Co? To budeš umývat nádobí. No počkej, jak je umývat nádobí? Tak tady je prostě myčka, ne? Tak to hodíme do myčky a zdarec, ne? No tak to vůbec, ty chceš, aby tam byly nějaký flíčky a hlavně nevím, jak to funguje, takže okamžitě makej. No tak to je paráda. Tak jako já jsem si myslel, že budu normálně tady chillovat, prostě si tady budu úplně konečně zase normálně bydlet jako mámy. A ona mě tady normálně bere jako sluhu, nebo co to jako má být? Tak džunglesku, máš to? Jo, mám to Josefí, mám to, tak už dáme ten Netflix. Jaký Netflix? Okamžitě otvírej ledničko, běž vařit. No tak to, co snad ne? Jo, počkat, tolik jídla, to jsem neviděl už ani nepamatuju. No, džunglesku, já čekám,
moc něco navaříš. Ne, počkej, tohle to takhle to nebude, Josefínko, takhle to rozhodně nebude. Já teďka půjdu hezky k televizce a ty uvaříš, protože ty seš holka. A přece kluci nebudou vařit, se zpomátla, ne, Ježíš Maria. Tady tyhle holčičí srandičky, to jo. Ah, no nic, tak, dobrý. Ah, prosím tě, já tě to rychle, jo. Takže, a vypínám to. Počkat, co? Vypla jsem ti televizi a konec srandy. Počkat, jak konec srandy, to jako nebyla sranda. No tak tohle rozhodně nebyla sranda, okamžitě mašíruj do té kuchyně a běž uklízet. Co? Půjdeš vařit a pak uklízet, udělám všechno a já si pustím hezky Netflix. Já jsem totiž taková modelka a modelky nepracujou. No to nemyslí vážně. OK, Jungle, si to musíš vydržet prostě a něco uvařit. To není tak prostě jednoduchý s holkou, jo, už jsem to zažil, takže vím, jak to tady chodí. Ona teďka mě po mně bude chtít pár věcí a pak už to půjde. Pak už se chytne a bude vidět, jak to tady chodí. Tak jo. Jo, jdeme trošku do toho vařeníčka, tak tady to trošku takhle nakrojím. Jo, dobrý, dobrý. Au, au, jau, jau, já jsem se říznul. A Josef, já už to dělat nebudu, já jsem se řízl. Junglesky, ty přičí, nejsi žádná baba. Já nejsem žádná baba, ale řízl jsem se a už to dělat nebudu. Junglesky, ale já už tě mám docela plný zuby. Můžeš být rád, že jsem tě vzala tady do domu a ty si ještě si tady normálně ochrňuješ nos. Víš co, já ti na to kašlu, já ti na to kašlu. Mně bylo líp, když jsem byl na ulici, tam mi do toho aspoň nikdo nekycal. Tak Junglesku a mám to plný zuby. Počkat, jak plný zuby? Tak a máš to. Au, au, počkat, kde to jsem? Au, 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 ježiš, mě to někdo buglo. Počkat, proč jsem tady za skříní, co se to... já jsem bugnutej. Počkat. Proč jsem se to objevil tady? Ne, že ne. To si děláš srandu, ne? Takže ona mi dala ban? Ne. Josefinka mi normálně dala ban z domu. Co budu dělat? Počkat, ona mě jako opravdu vyhodila. A tak ať si klidně mě dá ban. Sice už tam nemůžu vejít, ale jako co, však... Cek, pohoda, ne? Počkat. Já jsem si tam nechal mobil. A já jsem si tam nechal všechny věci. Ona mě dala ban a... Ne. Moment. To půjdu vyřešit. To musím nějak vyřešit. To přece nemůžu to takhle nechat. To je docela průšvih jako. Teda, to jsem trošku nedomyslel. Asi jsem je neměl takhle naštvat. A nebo jsem ji měl nejdřív jsem si měl zbalit věci a pak až dostat ban. No je to teda dost nepříjemný, když dostanu ban. To jsem ještě teda nedostal a jsem z toho docela teda navětvit, jo. Oh, takže počkat. Normálně tady má fakt, tyjo. Ona tady má prostě blokaci. Josefínko? No, Junglesku? Já se tam fakt nemůžu dostat. Josefínko, slyšíš mě? Slyšíš mě, Josefínko? Prosím tě, já tady potřebuji něco s tebou probrat. No co je, Junglesku, ty se nemůžeš, ty máš ban, že? No, nějak tak to asi bude, no. Takže, tohle je konečná, chlapečku. Ne, počkej, Josefí, Josefí. Nejsem. Jo, Josefí, já jsem si tam nechal věci. Josefí. Ona odešla. Ona normálně odešla. Co budu dělat, Jungle, si přemýšlej. Přece jí tam nemůžu nechat ty věci, já tam mám mobil a jak teďka budu prostě kontrolovat svoje statistiky na YouTube? To nejde. Já to prostě každý den musím vidět, abych věděl, kolik mám prostě odběratelů a hlavně odepisuju každým fanouškům. Jak teďka budu odepisovat fanouškům? OK, Jungle, si musíš to vymyslet jinak. Tak jo, Jungle, si plán B. Takže zkusím teďka prostě to tady zaparkovat. A nějak se prostě musím dostat k Josefínce. Moment. Zatroubím. A teďka rychle, Junglesy, rychle. Tak. Zásilka tady, zásilka vám přišla. Jej, konečně mi přišel ten můj balíček z kosmetiky. Počkej, kde je ten pán? Tady vidíme jenom nějaké krabice. No tyhle krabice rozhodně to asi nebude moje, však tohle já jsem nebrala. Tohle jsem rozhodně nebrala. Tak já nevím, no. Já jsem měla mít kosmetiku, ne tady tyhle věci. Pane, kde jste? No tak já nevím, to je asi pro rodiče, na to kašlu. Jdu domů, haha. Jo, tak tohle nevyšlo. Sakra, tohle nevyšlo. Já se tam nemůžu dostat, jo. OK, tenhle plán nevyšel, ale samozřejmě mám ještě pár nápadů. Jaj, takhle zrovna to bylo krásně promyšlený. Myslel jsem si, že mě prostě vezme dovnitř a zase nic. Dobrý, Junglesy, to nevadí, mám ještě dost nápadů. Josefí, mám pro tebe návrh. Co, Jungle? Mám pro tebe šílený návrh, pojď sem, Josefíno. No, co je? Okamžitě oddělej ten ban, nebo mě nějak dostaň do baráku, nebo to tady rozstřílím tím tankem. Jungle, to si myslíš, že jsem tak blbá, že nepoznám, že to je převlek? To není převlek. No a tak tam tank asi neskáče, ne? Takže měj se, troubo jeden. No, tohle taky nevyšlo. No tak OK, Junglesy, dobrý. Tohle byl sice druhý plán, který jsem si už myslel, že vyjde, ale má tady ještě v mozkovně pár samozřejmě nápadů. OK, plán C, tenhle plán rozhodně vyjde. Tak, parknu to tady. Zatroubíme hezky, tak. Hele, kde zase troubíš?
Kubi, to je pořád kdo to je? No nazdar kočeno, ale nechtěla by si projet tady v té mé superkáře. Jak si myslíš, že jsem tak blbá a nepoznám, že jsi to ty? Za prvé, máš růžový klobouk, za druhé, tahle kára, to jste jediný, na co jsi tady jako teďka našetřil penízky, aby si to půjčil. No, nějak tak to bude. No a za třetí, pod tím máš svůj supermanský oblek a hlavně tam máš napis Jungle, ty bňupe. A ještě tam máš svoje oblíbené číslo, takže jsem to poznala. Takže se měj, troubo. Ne, počkej, Josefí, já jsem si tam nechal věci. Měj se, ňou můj den, zamykám. No, tak to je super. To je, co teďka mám jako dělat? Okej, musím to prostě nějak vymyslet, tohle, takhle by to nešlo. Já, proč mi to nenapadlo rovnou, však já jsem skrytých míst šampion. Takže už tady mám nachystaný spacáček, ve kterým jsem samozřejmě teďka docela dost přespával, protože jsem neměl kde jinde spát. No a jdeme na to, prostě si tady probugnu a... počkat, to jako nefunguje. To jako nefunguje, to si děláš srandu, tady se nedá probugnout, to se nedá prostě tady prostě a jednoduše probugnout. OK, tak to je průšvih, budu muset prostě vymyslet ještě něco, jak se tady dostat. Ne, takhle to nepůjde, potřebuju asi někoho, kdo by mě prostě mohl přenést. Já se prostě chci dostat dovnitř. Dostaň mě dovnitř, já to rozbiju, normálně tu barikádu rozbiju. Já to zlikviduju, já chci dovnitř. Já už nemůžu. Nazdar mladíku, co tu vyvádíš? Nazdar dědulo, počkat, dědula. To by mohlo klapnout. Dědulo, já se nemůžu dostat do toho domu. Prostě jsem dostal ban. No mladíku, to mě hrozně mrzí. No a co budeš dělat? No dědulo, vy jste tady historik Brookhavenu. Neznáte nějaký fígl, jak bych se mohl dostat dovnitř? Hej mladíku, už jsem o tom slyšel. Chceš to zkusit? Hele, hrozně byste mi pomohl, dědulo. Extrémně. Dobře, tak mi musím jít do náručí. Tak dobře, tak okej, s tím souhlasím, to vypadá bezpečně. Tak mladíku, a teďka tě hezky pochovám, tak... Počkej, dědulo, co děláš? Já potřebuju, abys nějak dostal do toho baráku. Aha, jo, to jsme říct rovnou, tak jdeme na to, tak. No a co teďka, dědulo? No normálně tam jedeme. Počkat, ale tady je hnedka Josefinka. Já si omlouvám, paninko, ale mám tu job, takže jedu. Tak, au, dědulo, ty mě boucháš tady, dědulo, pust mě. Ne, já když tě pustím, tak ty to zase portne zpátky, kde máš tu skříň? Myslím si, že ještě kousek, dědulo. Takže tak, dobrý, tady. Jo, tady, dědulo, tamhle ta hnědá skřínka, ta druhá skřínka, dědulo, ta druhá. Ta holčina už se zlobí. Tak počkej, dědulo. OK, dědulo, mám tu tašku. No to je dobře, mladíku, ale já jsem teďka, já už nemám sílu. Co tady děláte? Můžete okamžitě vypadnout tady z toho baráku? Já se umlouvám, děvčátko, my už jedeme. No co? Au, zase jsem dostal do hlavy, prosím tě, dědulo, už mě nějak dostaň zpátky. Neboj se, džunglesi, dívej se, jak to tady valím. Takže takhle, já jsem přece závodák, dáme si Netflix. Ne, já potřebuji vlastně tě dostat ven, že tak. Oh, dědulo, díky moc, dědulo, tohle byla extrémně super akce. A stejně seš trouba. Ej, džunglesi, ty máš co říkat, měj se, rád jsem ti pomohl. Fú, dobře, mám zase svoje věci a tyjo, teďka už se jenom vrátit na ulici, to snad ne, já se budu se vrátit zase na ulici. No lepší než u Josefiny. Už jsem zase tady, prosím, já chci Robuxy, já si chci vydělat na svůj domov, já nechci být bezdomovec, prosím vás, obyvatele. Džungli, co ty tady, prosím tě, ty blázne? No mami, nevidíš, a žebrám. Džungli, já jsem si to rozmyslela, já jsem byla na tebe moc přísná, mě to je strašně líto, Džungli, já jsem to přehnala. No, mami přehnala, no. Přehnala jsi to dost! Džungli, já budu moc ráda, když, ježišmarja, ty páchneš. No mami, jsem prostě v bezdělátském oblečení. Džungli, já budu ráda, když se vrátíš k nám domů. Jo, to bude super, mami, zase budeme ty a já, ta super dvojka. Přesně tak, Džungli, zase to pojedeme, jo, Džungli, zase bude sranda. Mami, já se tak strašně těším, zase Jungles a Junglesova máma to rozjedou.
Přesně tak, džunglí. No, zase budeme bourat a ničit tady celý Brookhaven. To bude srandy kopec. Mami, já jsem tak strašně rád, že ses probrala. Já ti to normálně odpouštím. No, džunglí, jako provedl jsi toho hodně, ale jsem ráda, že jsme se tady usmířili a jsme zase spolu tady. Tak, Mami, nic se nezměnilo, koukám. Vezmu si tady věci a ježišmarja, to je tak super, že už jsem doma. Džunglí, povoluju televizi, povoluju ti úplně všechno, já jsem byla hrozně zlá máma a omlouvám se. Mami, v pohodě, děkuju. Takže super, no, tak konečně si můžu chillovat. Co to? Počkat, co to? Ne, mami? Mami? No džunglí, ani teď pořád s náma. Ne. Ten noob je pořád tady! Toto video je u konce, bráško, ale nemusíš být smutný, protože jestli se ti líbí série Junglesových příhod, tak tady máš celý playlist. Playlist se všemi videí Junglesových příhod. Tady je když tak nějaké random videjko a tady je můj druhý kanál, kde také natáčím Roblox a budu rád, když to budeš odebírat a sledovat další Robloxový videjka. Zatím se měj, bráško.